za mnou, je to tak? Prosím, prosím. OK, tak dnešní sem pozveme s celou skupinou. Já tady mám jedno rychlý technický info. Mě by hrozně zajímalo, jestli je tady mezi vámi pan Daniel Strnad. Jestli tu někde jste, Danieli, držím v ruce vaší kreditku. Pokud si ji nevyzvednete, tak my si s kolegou za nějaký pětiklíčně to půjde bez výběru, že jo, nebo bez kodu, dáme něco dobrýho. Ne, rád vám ji vrátím vzadu v backstage, budu tam čekat 10 minut. Jinak bude kreditka uložená u vstupu. Ještě jednou opakuju, pan Daniel Strnad. A kdyby někdo ztratil ještě lítačku, tu tady máme taky, případně u vstupu. Nicméně, dámy a páni, já jsem vás tady tak hezky rozjel, takže ještě jednou bych chtěl slyšet, kdo přišel na Pemre být? Karpaty Fest 2024, je to dobrý? Pořádně zatleskejte, udělejte bordel pro one and only Pemre být. Thank you.
se toho, co přijde, instrukce jasná je. Nevzdává a se, bylo nebylo, někde je. Příběh život sám píše, otázka času je, než to přijde. Děvný věci v tomhle starým domě. Nevím vlastně kam jdu, ale já si radši domů. Tohle místo má divnej vibe. Padám dolů, na chodbě tu lítá duch. Měla paní šla už dávno spát, je tu něco za dveřma. Thank you.
Tamhle je prázdno, tamhle prázdno, tamhle prázdno, tamhle prázdno. Klidně přijďte blíž, ok? Už není sluníčko, nemáte se na to vymlouvat. To bylo na konci, že jsme se chvilkou hráli ve frýtko, to bylo sluníčko. A všichni jsme schořeli. Jsme tady. Co teďka? Ok, tady tu písničku bych chtěla věnovat všem našim exes, který nás nějakým způsobem nasrali, ok? Ne takový něm, který přijete všechno jako hezký, protože víte, že vy jste byli ten dobrý a oni o vás přišli a tak říkáte si, já chci být happy a tak jo. Tady to je pro takový ty, který vás fakt naštvali. A když říkáte ven, že jim přijete všechno nejlepší, tak tam někde uvnitř prostě byste rádi by zakopli. Tak jo, jdeme na to. Aby se s námi zpívali refrén, ok? A ten větrák. Ok.
donesl ti nás tyto v kytku. Pomodlím se za tvojí Yeah.
Hele, tak jo. Máte chuť? Chci něco vymanifestovat? Jo! Takže kolektivně. Kolektivně? Je mi jedno, jestli nevěříte na manifestaci? Teďka to uděláme společně. Ahoj. Že to je super. Ahoj. Takže zavřeme oči. Kdo to neudělá, tak nejste cool, jo? Zavřete oči. Představte si něco, co chcete. Jestli to jsou prachy, nějaká dobrá čudíčka nebo čudák. To je úplně jedno. Představte si to. A teďka to budeme kolektivně manifestovat. Let's go. Možná kdyby měla to.
Tak co, zvládnete ještě pár? Jo! Já jsem vás viděla, co tancovala, to bylo super, děkuji. Ok, tady ten další song je specificky pro vás. Tak bych chtěla tyto songu pozdravit, protože jsem... Kdo to měl narozeniny? Ty máš ten plakát, ne? Kdo to měl ten plakát? Tereza. Kde? Tereza, ty máš narozeniny? Na pódium! Říkaj před váním emoce Terezy. Všechno nejlepší, Tereza! Ty jsi stolik splnou, bráško, teďka. Dobře ty. Tady to máme jak jednoduchý refren. Naučíte se ho rychle a potřebujete se nám zpívat, uděláme si to hezký, jo? Ukážu ti, jak má růst.
prostě jako máma, nutila jako aněl na tomu ruce. Nikdo nás nestáhne. Oh,
mě budou pát, jestli mám být zruda, chci to pořádně prožili, OK? Jo! Všechno, ruce, nohy, zadky, kozy, všechno, OK? Dobře. Thank you.
Tady budete skákat, jo? Jenom lidi, jsme problémy s kolenama, nemusí skákat. Jinak všichni. Děkujeme Pamele a celýmu jejímu, skvělýmu bandu, to jsou oni.